Magnety, které si můžete nechat vyrobit na webu magnito.cz, mají rozměr 5x5 cm a jsou tedy ve tvaru čtverce. To znamená, že ne všechny fotografie jsou k vytvoření magnetu vhodné a dneska si ukážeme, jak to zjistit u fotek uložených v telefonu. Najdeme a otevřeme si fotku, kterou bychom chtěli přetvořit na magnet. V případě iPhoneu klikneme na možnost upravit, která se nachází na spodní straně obrazovky. V editoru opět ve spodní části obrazovky vybereme možnost ořez a na horní liště zvolíme možnost změny poměru stran. Následně najdeme a vybereme dole pod fotkou poměr čtverec. Fotografii si pak umístíme do čtverce tak, aby nám vyhovovala kompozice, tedy aby na výsledném magnetu bylo to nejdůležitější přesně tam, kde má být. Je třeba taky počítat s tím, že asi 1,5 až 2 mm okraje fotografie budou tvořit záhyb magnetu, takže tahle ta část nebude na výsledném magnetu zcela vidět. Pokud už máte fotku takhle připravenou, oříznutou do čtverce, doporučuji ji uložit jako kopii, protože v takhle hotovém formátu ji potom můžete rovnou nahrát na webové stránky magnito.cz a nemusíte už fotku upravovat přímo ve webovém editoru e-shopu. A to je všechno. Takhle snadno si připravíte fotky pro tvorbu magnetů, které pak budou vypadat přesně podle vašich představ.